je český jaderný fyzik a vysokoškolský pedagog. Od února 2018 rektor Českého vysokého učení technického v Praze. Od roku 2004 do doby, než se stal rektorem, vyučoval na fakultě jaderné a fyzikálně inženýrské ČVUT v Praze experimentální fyziku, relativistickou fyziku těžkých jontů a subatomovou fyziku. Kromě práce na katedře elektroniky a vakuové fyziky Univerzity Karlovy spolupracoval s Ústavem jaderné fyziky Akademie věd v Řeži. Spolu s náčelníkem generálního štábu Karlem Řehkou je iniciátorem setkávání s bezpečnostní a akademickou komunitou. Vojtěch Petráček. Pane rektore, na jaké úrovni spolupráce mezi Českým vysokým učením technickým a armádou České republiky? No, kdybych tak nad tím přemýšlel, tak bych řekl, že spolupráce je, ale že se dá v mnohem vylepšovat a o to se právě snažíme. Protože teprve v poslední době vlastně se k tomu otevírají možnosti. Historicky jsme měli v určitých segmentech buď s armádou, nebo s těmi vývojovými podniky, které armáda, nebo s těmi státními podniky, jisté společné projekty, ale myslím si, že abychom to rozběhli opravdu ve velkém, tak na to nastává čas teprve teď. Ono je to období takový jako podpisů, protože teď jste podepisovali nedávno memorandum o spolupráci s armádou České republiky. Na IDETu jsem vás viděl, jak podepisujete dokumenty o spolupráci například se státním podnikem LOM Praha. To je vlastně v souladu s tím, co říkáte. Přesně tak. My ty spolupráce máme rozběhle už delší dobu, ale teďka přišla doba na podepisování memorand, která už něco definují nebo nějaké záměry. Vlastně za nimi máme jaksi s velitelstvím armády, s náčelníkem generálního štábu, tak s kolegy z LOMu a s dalšími z VOP také. Můžete být konkrétnější, co vlastně ta spolupráce přinese? Tak ta spolupráce by měla přinést v těch oblastech, které se snažíme teď společně vydefinovat, vlastně v té pracovní skupině náčelníka generálního štábu, zapojení akademické sféry, teda zejména ČVUT v tomhletom ohledu, jsme diskutovali do rady procesů, které armáda teďka vlastně musí rozběhnout intenzivněji nebo nově. Má jistě nové mise, které si teď vytýčila. A myslím, že bez spolupráce vlastně s veřejným sektorem, s výzkumným sektorem, toho by nebylo možné dosáhnout žádným způsobem. Spíš by mě možná ještě zajímalo, jakým způsobem se ty jednotlivé fakulty zapojují, nebo jestli je to jako spolupráce jako celku, nebo jestli třeba chemici spolupracují s libereckými chemiky a tak. Tak my zrovna chemiky nemáme, ty jsou přes ulici, to je VŠCHT. A je to tak, že v současné době vlastně existuje několik týmů, které spolupracují s armádou a ty jsou na několika fakultách. Vlastně je to jaksi něco, co vychází z týmu. Snažíme se to jaksi synchronizovat na rektorátu a na fakultách. Všichni o sobě samozřejmě víme a fakulty to vědí, ale není to něco, co by jaksi strukturálně padalo z vrchu, jak se říká, že bychom někomu něco nařizovali. Jsou to odborné zájmy, které kolegové v týmech umělé inteligence, robotiky, autonomních vozidel třeba uplatňují v armádě nebo při spolupráci na vývoji některých zařízení pro armádu. Když se na to podívám očima studenta, když budu studovat ČVUT a budu mít zájem, jak se dozvím o tom, že můžu pracovat na programech pro armádu? Tak tohle to je věc, která buď nebo doposud asi závisela hodně na vedoucí těch týmů, kteří tuto záležitost realizovali teď, protože těch témat přibylo a budeme hledat nové zájemce, dobrovolníky vlastně, kteří by se chtěli zapojit do tohoto, tak to plánuji udělat centrálně, chtěl bych oslovit, sezvat je, jak si vedoucí prací, tak studenty, abychom se sešli a řekli si, jaké jsou ty nové věci, které se otevírají a co bychom vlastně měli teď začít realizovat. Takže teď to udělám centrálně. A jsou, už běží nějaké spolupráce vlastně, nebo nějaké procesy? Tak jak jsem říkal, běží několik projektů nebo spoluprací takových menších, řekl bych, přímo s naší armádou, jinak pokud jde o spolupráci s armádami NATO nebo s tím výzkumným prostředím NATO nebo Spojených států, tak běží projekty v rámci DARPA,
Například běží na některých pracovištích projekty s ONR a další i s evropskými fondy obrannými, tuším, že teď se rozběhly. Náčelník generálního štábu Karel Řehka se hodně snaží o strategickou diskusi s akademickou obcí a vlastně s ČVUT. Jak se vám daří ten proces nastartovat? Myslím, že je to poprvé tady, co z generálního štábu takovýto svěží vítr já jsem zažil. Možná dříve býval, já nevím, ale každopádně pan generál to, myslím, vzal za výborný konec. A už těch několik setkání pracovní skupiny, kterou tam vytvořili, jsem součástí tedy, myslím, přineslo a přináší spoustu pozitivních výsledků v tom, že o sobě víme, kdo co umí, kdo co potřebuje. Snažíme se dát dohromady právě ty okruhy toho, co je nového, co je v armádě nového potřeba. A my se pokoušíme zase z různých úhlů pohledu to naplnit, jak tomu pomoci. Jak moc důležitý podle vás je pro armádu výzkum a inovace? Já myslím, že propojení výstupu výzkumu technologií nových, špičkových, těch přelomových, zapojit to do obranného potenciálu je úplně zásadní. Protože vlastně tady nejde o malé inovace, ale ty základní věci jsou kroky dál, ať už jsou to k moderním technologiím, kvantovým, nebo prostě využití umělé inteligence, nebo integraci toho, co umí různé zbraňové systémy, což je také část práce pro umělou inteligenci. Tak bez tohoto se asi účinný obranný systém postavit nedá. Tak myslím, že je to velmi zásadní. Možná ještě otázka, můžete mít vy vliv na třeba výběr technologií armády, armádě poradíte si tenhle systém nebo tento počítačový systém, abyste pak mohli pracovat s novinkami lépe a hodněji. Tohle to jsme prozatím nikdy nečinili, ale myslím, že tím, že poskytneme informaci o tom, co má, jaké kvality, co je čeho schopno, tak potom ti, kteří opravdu mají na bedrech ten výběr, se mohou orientovat. Takže odborná porada vlastně k tomu, co je vhodné, co umí a jaké jsou možnosti a také si představit, čeho se dá dosáhnout technologií dostupnou, tak to poskytnout můžeme. Vy jste to trošku změnil, tu mezinárodní spolupráci. Jak těsně jste napojeni třeba na struktury NATO nebo řekněme, vojenské instituce vlastně v rámci Evropské unie? Tak my jsme skrz DevSecHub, což je jaksi naše partnerská, blízká organizace, intenzivně v kontaktu jaksi s velitelstvím transformace NATO. Snažíme se budovat vlastně inovační hub, který propojuje různé aktivity, školení, několik projektů přes toto běží, takže touto formou se snažíme být co nejblíž na to, obzvlášť v těch přelomových technologiích. Jsme už zmínili, že vlastně ta spolupráce vlastně s naší armádou se startuje, vlastně bylo podepsáno memorandum. Jste součástí nějakých už běžících mezinárodních projektů? Některé naše týmy, pokud si teď vybavuji, jsou projektech EDF, teď vlastně zapojeny. Možná neznám všechny z nich, kdybych měl jmenovat, a já nebudu jmenovat, ale vím o tom, že teď se rozběhlo několik projektů v rámci tohohle rámce. Když se ještě zeptám, z toho optikou toho studenta, jsou nějak studenti, nebo plánujete, že budou studenti nějak ne úplně zvýhodňováni, ale nějak motivováni pro to, aby se vlastně na těchto projektech podíleli? Já si myslím, že tady bude hlavně o to, že někteří studenti, někteří pedagogové a výzkumníci mají pocit nebo budou mít pocit, že je dobré podpořit to, že Technologická univerzita chce pomoci obrany schopnosti země. To samozřejmě do toho nikoho nebudeme vnutit, to každý to cítí jinak, ale v poslední době, myslím, ta naléhavost je veliká. A tímto způsobem asi si představuji, že by měla vzniknout skupina lidí, kteří
na tom budou pracovat. Samozřejmě to, jak armáda bude schopná zapojit vlastně v té spolupráci taky nějakou finanční motivaci a nástroje nebo stipendia, a to se dodefinovává a pan náčelník generálního štábu, pan generál o tom vždycky mi informuje, jak s tím postupují, ale to ještě není zafixováno. Je tam, nechci přímo říct jako slovo rekrutace, ale nějaká, řekněme, pak pozdější užší spolupráce, že vlastně ti odborníci nebo ti studenti, nebo kteří se vlastně podílejí na těch projektech, potom budou mít jako možnost nebo šanci přejít do struktur armády, protože logicky, pokud armáda bude inovovat a bude neustále, řekněme, sofistikovanější a modernější, tak bude potřebovat vzdělané vojáky. Já si myslím, že ten koncept je ještě širší. Ona bude potřebovat podporu odbornou daleko širšího skupiny lidí, než jsou jenom interní odborníci. Může vzniknout skupina externích odborníků, která poradí nebo pomůže armádě, ale nemusí to být jaksi její příslušníci. A myslím, že tímhletím směrem to z většiny asi bude směrováno. Samozřejmě, kdo bude mít pocit, že by bylo vhodné být přímo v této složce, tak tomu nikdo nebrání. Ale myslím si, že hlavním těžištěm bude to, že odborně budou moci pomoci v projektech, v činnosti, v součinnosti, poradenství, různými formami, ale zůstat se v civilním sektoru. Čili spíše budování toho vědeckého a no, tak zázemí. Odborné zázemí nemusí být jenom vědecké, může být poradenské. Jaksi podchycené v té struktuře, ale nemusí to být vojáci. Zmínili jsme vlastně, že to je všechno na start. Nicméně ta vaše představa je taková, že spolupráce s armádou bude postavena na tom, že armáda bude u vás poptávat nějaký vývoj, nebo vy, že budete vlastně vlastním vývojem nabízet armádě nějaká řešení? My už to teď máme propojené, to znamená, jak si s generalitou jsme se několikrát sešli, říkali jsme si, co my umíme, říkali jsme si, jaké jsou ty současné představy o potřebách armády, teď se to snažíme propojovat, cyklicky se opakují upřesnění toho, co by se mělo dělat, takže je to oboustranný proces, takhle myslím, že je to efektivní, ono by se jinak nenašly ty styčné body. Dobře. Aniž bychom prozrazovali nějaké státní tajemství, je nějaké odvětví nebo nějaký problém, na kterém intenzivně pracujete teďka ve spolupráci s armádou? Tak určitě už historicky se pracovalo trošku na autonomních systémech, autonomních vozících nebo dronech, ale ta aplikace byla spíš jaksi směrem k DARPě. Ale jistě i naše armáda bude schopná použít. Umělá inteligence je to asi nejbližší, co se teď začne rozvíjet. A my samozřejmě budeme velmi aktivní jak v CV90 programu, tak v 35. A to je možná dobrá otázka, protože v souvislosti s F-35 se řeší vlastně analýza dat, obrovského množství dat, který ten letoun vlastně je schopen získávat a dále prostě předávat k dalšímu využití. Je to něco, je to směr, kterým půjdete? Například. Já už jsem se na začátku zeptal, nicméně je tady nějaká bezpečnostní komunita, jaká je vlastně dnešní úhlu pohledu viděno spolupráce vlastně mezi akademickou obcí a bezpečnostními složkami? Tak jako během těch asi 6 let, které jsem teďka v úřadě, nebo 5 a kousek, jsem se snažil právě tuto oblast rozvinout, tak aby začala fungovat, abychom měli kontakt se všemi směry, byli propojení a myslím si, že teď to funguje. Teď o sobě víme, jak v rámci všech bezpečnostních složek v podstatě setkáváme se, ty problémy řešíme, mluvíme o tom, jak co dělat, jak co připravit, tak myslím si, že to funguje. A zároveň tedy na generálním štábu ta skupina diskutující s panem náčelníkem je také vlastně průřezem bezpečnostní komunity. Takže na několika jaksi místech se věci setkávají a dá se do nich dobře udělat přehled a diskutovat. Máte nějaké srovnání, jak to funguje jinde ve světě, třeba v Německu, Francii, ne, v Británii? Ne, to nemám. Takže nevíte, jak je to, jak spolupracuje akademická obec vlastně s armádou? Tohle většinou jsou věci, které se hostujícím profesorům nevykládají a
tak nevím přesně. No. Vím tedy spolupráci s Američany, ta transatlantická, jako Office of Naval Research i DARPA, tak tam o té interakci trošku vím, ale zase to je něco na úrovni jaksi grantových agentur, financujících specializovaný výzkum, že jo? Není to jaksi internalita. Je nějaká teďka super spolupráce, nějaký jako vlajkový projekt, kterému se budete věnovat? Jsou to některé z přelomových technologií teďka, které se rozbíhají a myslím si, že teď velmi intenzivně vstoupíme do CV90. Když se to teďka konečně zmaterializovalo. Konečně, ano, ano. My jsme i vlastně se potkali vlastně na veletrhu IDET a tam se probíral neustále takový ten řetězec mezi vědou, výzkumem, výrobou a cílovým vlastně příjemcem těch technologií armádou. Funguje to podle vás ten řetězec tady u nás? Tohle je docela komplikovaná otázka. To souvisí trošku jaksi s těmi modely financování výzkumu, které doposud jaksi armáda realizovala. Tam, pokud vím, tak to je směrováno spíš na takovou blízkou inovaci. Jako to, co opravdu konečný uživatel vojsko potřebuje, to, aby tady byla jaksi pokročilejší schémata financování, jako má třeba DARPA, tak to tady nebylo. Dost dlouho jsme potom volali. Já si myslím, že v některých složkách se tohleto teď otevírá, ty procesy, které tímhletím půjdou. A je to důležité. Prostě je potřeba připravit technologie, které nejsou v témže roce nebo za dva roky jaksi na bojišti, ale je potřeba s nimi pracovat. Takže to, co se rozvíjí, myslím, že to, že je třeba tímhle směrem jít, už je známo na všech stranách. Spíš jsou to technikality, jak se vypořádat s komplikacemi legislativního systému a finančního systému. A pevně doufám, že se to vyvine správným směrem. Já jsem se ptal vlastně i z toho důvodu, že jestli vlastně věda a výzkum a požadavky armády může mít jakoby ozdravný efekt na rozvoj zbrojního průmyslu a jeho, řekněme, směrování od takových těch klasických, jako jsou náboje a kanony a děla k nějakým dalším technologiím, kterým se bude tuzemský zbrojní průmysl věnovat. Tak já si myslím, že v středně době určitě. Čili když se vyvine vhodná technologie, která by se tady dala vyrábět, tak nepochybně bude vhodné ji vyrábět tady, protože asi bychom neměli nakupovat, co si dokážeme vyrobit. Ale není to v krátkodobém úhlu pohledu, řekl bych. Protože zbrojní průmysl, to je kategorie sama pro sebe, že ten je taky svébytný v tom, jaké má cíle, to přesahuje to, co je jenom naše armáda, ale my bychom chtěli prostě pomoci obrany schopnosti země. To je, částečně se to s tímto průmyslem překrývá, ale více to překrývá s tím, s tou diskuzí s armádou. Mm-hmm. No, ona by ta ambice měla vlastně být taková, že vlastně bychom si měli umět všechno to vyrobit tady u nás, protože v momentě, kdy, nedej bože, dojde k nějakému konfliktu, tak asi nebudeme čekat na čipy z Číny. No, z Číny jistě ne a tyhle ty jaksi strategické zásoby čipů a technologií je potřeba pohlídat, ale asi u nás jako v republice na to jsme příliš malí. Asi vezměme NATO nebo Evropskou unii, aspoň jako celky, které jsou asi schopné takového pokrytí technologického. Jaká je spolupráce mezi ČVUT a UNOBem? S UNOBem my intenzivně spolupracujeme, s paní rektorkou se vídáme často a týmy naše teďka se snaží spolupracovat tak, že se snažíme ty pokročilé tematiky, které jsou rozvinuty hodně na ČVUT, zprostředkovat vlastně v rámci řešení projektů kolegům z UNOBu a třeba vlastně i naši studenti potom by mohli pomoci v rámci řešení problematiky na UNOBu, ale snažíme se o společné projekty. A myslím si, že máme vlaštovku první, která myslím, že začíná velmi pěkně fungovat.
A důležité je to, aby vlastně ty naše kompetence specializované na ČVUT potom byly v rámci různých metod jaksi sdělitelné a aplikovatelné i na UNO, bo oni mají samozřejmě ty svoje speciality vojenské, které my neřešíme, ale máme v řadu věcí, kde můžeme v projektech přispět. Myslíte si, že spolupráce mezi ČVUT a armádou České republiky způsobí, že vznikne nějaký, teď nemyslím úplně fakulta, ale nějaké nové obory, které vlastně obohatí ty technické směry? Myslím, že v rámci existujících oborů se ta spolupráce absorbuje. To znamená, my budeme využívat toho, co vyučujeme, co umíme a budeme to aplikovat v rámci projektu. Neočekával bych, že by vznikaly nějaké speciální nové obory. Katedra válečných studií třeba. Ne. Možná nějaká jaksi koordinační struktura, která bude tuto spolupráci zastřešovat, ale jako koordinační. Má ne výzkumně vzdělávací, ale nějaké centrum, které toto bude propojovat, protože spolupráce s armádou vyžaduje jedno koordinační centrum, jako jinak. My se tady vlastně bavíme celou dobu víceméně o analytice nebo o těch projektech tak jako hodně obecně, ale jsou některé konkrétní výzkumy třeba, já nevím, na stavební fakultě, třeba stavební hmoty, které jsou odolné proti výbuchům a takové věci? No, tam je příklad těch lehkých speciálních betonů, ze kterých se dají dělat jaksi lehce sestavitelné, neprůstřelné zátarasy, bariéry, domečky různé. Tohle je jedna z aplikací, která už teďka je v pokročilé fázi a myslím, velmi užitečně se teda bezpečnostním sborům hodí. Mimochodem, téma civilní ochrany je taky zajímavé téma a Česká republika vlastně nemá to, co bylo, když jsme byli malí a mladí, nemá v podstatě dostatek bunkrů nebo řekněme míst, kam se dá člověk, může se člověk schovat. Je to jeden z projektů, jeden z nápadů, jak vlastně přijít s nějakým rychlejším řešením pro ČVUT? Tak to, co bylo zmíněno, ty lehké betonové systémy, to je spíš asi proti ručním zbraním, to není bunkr. Ale možná často stačí se podívat do sklepa, jestli tam náhodou nemáme bunkr. Oni, samozřejmě ta síť tohoto zabezpečení existuje, patrně je spíš potřeba ji opravit, ale to není úloha pro ČVUT. Jak vy byste si představil ideálně spolupráci mezi právě ČVUT a armádou? Ta debata běží, vy to nějak rozvíjíte vlastně v této chvíli, ale pak nastane nějaký optimální stav a ten mě zajímá. Myslím, že optimální stav je skupina projektů, já nevím, bude 4-5 velkých programů, které budou naplňovat vlastně ta témata, která armáda definuje a v nich budou naše týmy pracovat, spolupracovat. A ten tým bude spojený, takže tam bude část lidí, tedy z armády, vojáků, budou konzultovat, hledat společně řešení. No. A z toho můžou vznikat společné části civilního charakteru i ty, které budou použitelné potom pro armádu. Je to tak, že vlastně v tom vojenském vývoji si člověk, vlastně může potom člověk využít hodně těch věcí v civilním sektoru? Je to ten hnací motor? Já bych řekl, že je to oboustranně. Mnoho pokročilých technologií a postupů, které vyvíjíme, se dá využít, řekněme, dual use, že? A asi je to spíše tímto směrem, než tím obráceným. Ten specializovaný armádní výzkum, ten už se tak lehce do civilu nevrací, ale do využití pro obranu nebo pro analýzu dat vhodnou k tomuto účelu, to si dokážu představit velkou spoustu našich technologií, které by mohly pomoci. Na které moc děkuji za rozhovor. Já děkuji za pozvání.